Přeci jen je to vlastně docela zvláštní. Když se nad tím zamyslíme, dnes slavíme základní křesťanský svátek. Náš Pán vstal z mrtvých. Ale co jsme měli teď před očima evangelium, které jsme právě dočetli? Prázdný hrob. Zakládá se nové náboženství, které má změnit dějiny světa. Vstupujeme do náboženství, které má změnit dějiny mého života. A to první, to hlavní, co potkává, je hrob našeho zakladatele, který ke všemu je ještě prázdný. Je to velmi krásně vybráno, že v této epizodě, nebo v tomto úryvku, který jsme četli, který se čte na Božího velikonočení, Ježíš vůbec nevystupuje. Jsou tam jenom lidé, kterým Ježíš velmi chybí a nemají od Ježíše žádný důkaz, něco, co by je povzbudilo. Nemají nějaké znamení nebo něco, čeho by se mohli dotknout, co by si potom po staletí předávali a čeho bychom i my třeba tady na Lonci měli kousek, čeho bych se mohl dotýkat a to by mě zvalo a dokazovalo mi to, ano, náš Pán opravdu vstal. To, co je nám dáváno před oči, je prázdný hrob. A když potom jdeme ještě do podrobností, tak pruhy plátna, která zbyly po Ježíšově těle a rouška, která je složená, stále. Tomuto musíme být věrní. Asi bychom rádi měli nějaké věci, které jsou zachytitelné, které jsou prokazatelné, ale my máme veliké pozvání ke znamení prázdného hrobu. Znamení, které na první pohled nás nemůže nechat klidnými. A také to není znamení, které by nám dalo takovou nějakou jednoduchou odpověď na všechny otázky. Také ty postavy, které tam vidíme, Marie Magdalenskou a ty dva učeníky, že by se jich víra hodila nějak snadno, nějakým lehkým výpočtem, jednoduchým kázáním, to vůbec ne. Důležité mi ale přijde, že oni tam stojí přesně tak, jak opravdu jsou. Ta víra se tam opravdu rodí ve všech třech. Víme, že oni se opravdu, jak Marie Magdalská, tak Petr, tak milovaný učeník, se stávají svědky Ježíše z mrtvých stalého. A ta víra se opravdu rodí právě v těch okamžicích, které jsme dočetli. Ale není to to, že oni se nějak vytrhnou z toho, co prožívají. Marie Magdalská, to je právě dáma, která miluje, která je plná citu. A to nás učí tomu, že i v tom mém citovém životě, v tom mém konkrétním životě, který já teď prožívám, právě tam se může začít to svítání Ježíšova zmrtvých stání. To není, že se vytrhnu do nějakého uzavřeného pseudosvěta, kde si to udělá hezké. Marie Magdalská je tak, jak je. Přichází, nachází ho, je zklamána, běží k učeníkům. Jak moc je to podobné tomu, co já mohu prožívat ve svých citech. Marie Magdalská je pro mě obraz toho, abych svoji víru nehledal nikde jinde než ve svém srdci. Právě v tom, co teď konkrétně prožívám. Ve věcech radostných i ve věcech, který vůbec nerozumím, v otázkách, ne v jednoduchých odpovědích, ale v tom, že se vedu nebo nechávám vést tím zvláštním zápalem lásky, kterou mi právě ukazuje tato zvláštní žena Marie Magdalská. Ti učeníci, Petr s Janem, také. Rozhodně jejich víra není nějaká jednoduchá. Nevěří Marii, nebo možná všichni nemají čemu věřit, jdou se podívat do hrobu, ke hrobu a vidí plátna, která jsou tam nějak poskládaná a rouška. Nic zvláštního. Vstoupí a oba dva vidí úplně totéž. A jenom o učeníkovi, kterého Ježíš miloval, se najednou řekne,
On to viděl a uvěřil. Myslím si, že nás to vede k tomu, abychom se nebáli do těch našich lidských situací opravdu vstupovat. I když jsou někdy prázdné, i když někdy už tam nemáme co pohledávat, i když se nám zdá, že tam už se veškerá naděje nějak rozpadne. Vstoupit a vidět. Křesťan není člověk, který si nasadí růžové brýle, nebo to není naivní mimozemšťan, který prožívá trošku jiný život. Ne. My jsme ti, kteří se snaží vstupovat do světa, ve kterém právě teď žijeme, ale snažíme se prosit o dar Ducha Svatého, aby víra proměnila naše oči. Abychom viděli věci obyčejné, roušku, která je složená, a to nám nedokáže víru, ale to nám dá znamení, pozvání k tomu, abychom vstupovali a uvěřili. Křesťanství opravdu mění dějiny světa i dějiny jednotlivých lidí. Možná také tento boží hod velikonoční může změnit zase trošku dějiny mého života. Ale ne tím, že se tam něco přilepí zvenku, že na mě někdo zatlačí nějakým důkazem, ale tím, že já se opravdu ponořím do svého života, do toho, co dělám. Když studuji, tak studuji. Když pracuji, když vychovávám, když jsem nemocný, když pomaličku odcházím z tohoto světa. Když do tohoto vstupuji, tak právě v tom se rodí víra. Vidět věci božíma očima. To není v naší síle. Ti učedníci Marie Magdalská, ty to neměli ze sebe. Ty jenom hledali, otvírali se božímu duchu a potom byli Ježíšovým zmrtvýchvstáním obdarováni. A když my jsme se teď přinesli ty naše obyčejné životy, moc prosím, abychom tady dostali dar víry. Abychom se zvonce teď v době velikonoční vraceli proměnění, ne že tam se něco změní, ale že Bůh nám dá dar síly, dar víry, dar vidění věcí jeho způsobem.